Pokládali jste si někdy otázku, jak získat pro sebe více peněz? Pokládali jste si někdy otázku, proč někteří lidé mají peněz dost a někteří ne? Zabývali jste se někdy otázkou, jak peníze množit a jak jich vytvářet ve svém životě tolik, abyste se o ně nemuseli starat? A dostala se k vám vůbec někdy informace, že to, kolik peněz na svém účtu máte, je otázkou vaší minulosti? Lidi zlatý, že by snad minulost měla vliv na moji peněženku? A já vám za chviličku ukážu, že je to z velké míry právě minulost. To, co jsme se doma naučili. A to, co získáváme od své hlavy pro získávání peněz, pro volbu své práce, pro investice, které bychom chtěli v životě dělat. Poněvadž se ukazuje, že naše práce nám může vydělávat mnohonásobně víc. Ale současně špatným investováním můžeme úplně všechno prodělat. Pojďme se teda podívat na tabuli, kde vám ukážu pár zajímavých věcí. Pokud sledujete toto video, tak si myslím, že máte zájem o to, aby se do vaší peněženky dostalo víc peněz. Kolik ale, řekněme, peněz chcete? Je to 10 000 měsíčně, 20, 30, 50, 100, 200, milion? Kolik toho vlastně chcete? Čili já vám tady zkusím říct a nakreslit, že možná si přejete 20 000 měsíčně. Nebo možná 100. Nebo možná i více. Moje otázka je, a máte tuto sumu peněz? Kolik byste chtěli mít naspořeno? Ideálně je mít naspořeno tolik peněz, abyste své roční náklady znásobili 20krát a to jste měli někde uloženo. Kolik jsou vaše roční náklady? A víte to vůbec? A pokud to nevíte, tak si zaveďte domácí účetnictví a pište si, kolik vás stojí život. Když si představíme, že by vás život stál 500 000 ročně, tak kolik budu muset mít naspořeno? No krát 20. To znamená, to je kolik? 500 000, 5 000 000 krát 2, 10 milionů korun. Čili budete muset někde mít 10 milionů korun na investici s úrokem, dlouhodobým úrokem 5% za rok, abyste získali svých 500 000, který potřebujete na náklady. Toto je náš odrazový můstek. Prosím vás pěkně, řekněte si nyní, kolik peněz chcete vydělávat ročně. Kolik je to, prosím vás? Ne rád bych, chtěl bych, bylo by to hezký, ale kolik jich opravdu ročně chci? Kolik jsou moje náklady za rok? A kolik peněz chci mít naspořeno, abych nemusel do konce života dělat pro peníze a natejkálo mi to hezky samo. Toto je předpoklad. Ale ukazuje se, že mnozí z nás se do těchto částek nikdy v životě nedostanou. A já vám nyní ukážu, proč. K získávání a práci s penězma potřebujeme dvě základní dovednosti. Dovednost číslo 1 je vykořenění špatné finanční minulosti. To znamená vykořenit špatnou minulost. Vykořenit špatnou minulost. A za druhé se naučit způsob množení peněz. Množení peněz. Obě dvě témata jsou samozřejmě velice zajímavá. Vykořenění špatné minulosti ukážu vám nyní jednoduchý návod, abyste se tím dokázali v životě zabývat více. A množení peněz je potom další video, které nebudeme dělat dneska, ale vrátíme se k tomu někdy v budoucnosti. Čili první důležitá věc je, jak můžeme vykořenit špatnou minulost, poněvadž ji nevykořeníme, tak zjistíte, že budete pořád dokola generovat to samé množství peněz. Čili pokud se podíváte na svoje příjmy za poslední 3 roky a uděláte si průměr, tak zjistíte, že toto se vám bude obnovovat další 3 roky, že to pořád budete točit hezky dokola.
Naše minulost totiž v tom bodě číslo 1 se skládá ze všeho, co jsme doma viděli, slyšeli a prožili o penězích. Představte si svůj mozek jako nějakou takovouhle nádobu, kde se zapisují všechny informace ohledně peněz. Takže co jsme viděli doma? Jak rodiče vydělávali peníze? Prací? Nebo investicema? Nebo vexlovali? Nebo kradli? Nebo podváděli? Nebo těžili někde zlato? Jak to doma probíhalo? Co se muselo pro peníze dělat? Většina z nás tam má krásný program. Pro peníze se musí pracovat. Peníze nerostou na stromech. Peníze nepřijdou jen tak. Máma nebo táta měli pro uživení se 3 práce. Táta trávil v práci většinu času. Otec pracoval jenom pro peníze. Bez peněz nic nepřijde. A takto se náš mozek během celého života nastavil. Co se potom bude dít nám? No samozřejmě, že my pro peníze budeme pořád chodit do práce, že se pořád budeme snažit, že si budeme přibírat druhou a třetí práci, aby jsme v životě získávali něco na obživu. A že nám to nebude přitejkat od někud jinud, protože náš mozek je na to nastaven. Když si vezmete, že tento svět je plný příležitostí, investičních, nápady, firmy, kterým můžeme pomáhat, zaměstnání, kde můžeme růst. Tady je tolik možností. A teď některé z těchto možností jsou samozřejmě finančně zajímavé, že jo? A některé z nich jsou finančně úplně k ničemu. Takže ti lidé, kteří mají dobře nastavenou hlavu na peníze, no tak tady vidí ty super příležitosti, že jo? To je třeba tady ten kus. To jsou ty věci, kdy si koupíte nějakou franšízu a vyděláte na tom, kdy si koupíte nějaký licenční práva, nebo máte napsat nějakou knížku, nebo složíte nějakou písničku, která obletí celý svět, nebo získáte příležitost v zaměstnání, kde vyrostete a poberete 500 000 měsíčně na platu a dostanete firemní akcie k tomu, prostě, že se vám ty prachy začnou valit, aniž byste museli dělat to trapný, což je vlastně chodit každý den do práce a měnit svůj úžasný čas na planetě tím, že pracujete na někoho jiného a že předtím, než dostanete svoje peníze, tak vás seříznou, takže zaplatíte nejdřív daně, zaplatíte sociálku, zaplatíte zdravotní a teprve z toho, co zbyde, takzvaná žebračenka, vám do korítka nalejou ten zbytek. To je sedět v zaměstnání. Ale ty příležitosti, kteří řeší a vidí lidé, kteří mají dobře nastavenou hlavu, těch je samozřejmě jenom určité množství. Jasně, že ten zbytek tady, to jsou potom to zaměstnání, že tady jsme to zaměstnání, tady takhle jako sedíme a tady ten zbytek budou nějaký ty sociální příspěvky nebo krádeže, že jo, nebo vexel, prostě takový ty jiný příležitosti. Kam bychom se my ale chtěli dostat? Je buď to velice dobře placený posty v zaměstnání, ale tak, že svoji práci miluju, což je jiné moje video, jak minulost ovlivňuje naší práci, aby jsme si vybrali věc podle našich talentů a nebo vidět tyto věci, které vidí bohatí lidé. Protože boháč, ty ve, co by dělal tady, že nebude chodit do práce a se je tam 8 hodin, aby leštil kliku nějakému přitroublému šéfovi, že? Co teda musíme udělat? Aby jsme byli schopní vidět tyto lukrativní pozice v zaměstnáních, a nebo věci, které vidí bohatí a kupují je, jo? K tomu je potřeba vykořenit špatnou minulost z naší hlavy, čili najít tyto programy, které nám sedí v hlavě z naší minulosti, které jsme tam viděli od maminka, od tatínka, které nám předali svoji finanční gramotnost do našich životů a prostě tyto programy z hlavy vymazat. To uděláte pomocí mého vynálezu emoční rovnice. Emoční rovnice řeší, jak tyto programy najít, a jak je jednou provždy smazat ze své hlavy? Dobrý, ne? Já si myslím, že to je dobrý. A hlavně jsem to vyzkoušel na sobě. Vyzkoušel jsem toto všechno, takže vám můžu říct, že jsem se různě potácel. Zkrachovala mi firma, měl jsem 1 200 000 peněz na krku. Prodělal jsem na burze 100 000 korun. Jo, to se mi všechno dělo.
Ale ve finále jsem zjistil, že to je všechno o mojí minulosti. Jak jsem byl nastavený, co jsem se doma naučil, jak jsem se tuhle přistihl, že furt dřu, jo, to. A my to kolik ani nevíme, že furt dřeme. Tak já jsem se přistihl, že furt dřu, že prostě skáču z jedné práce do druhé. Jak mám las, že prostě pořád skáču. A pak si říkám, jak to bylo u nás doma? A já jsem zjistil, že taťka měl prostě tři práce, že on přišel do jedný, jo, ráno vstal někdy ve 4, šel do kotelny přiložit, pak šel do druhé práce a tam byl 8 hodin, pak se vrátil domů a šel zase přiložit a večer jsme ještě dělali další, no jak u cvoku, prostě pro peníze se musí pracovat. A to nebylo, že by se pak řeklo, ale ty teď jsme prostě vydělali hrchechtáky, kotel peněz. A jdeme na dovču. A nebo hele, jdeme a koupíme basu něčeho a jdeme prostě projíst to do restaurace. Nic takového nebylo. Furt jenom práce, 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 práce. A takhle se můj mozek vlastně naučil a nastavil, že furt práce, že pro peníze se musí pracovat. Pryč s tím, odstranit si minulost ze své hlavy, aby jsme byli schopni. A já to na sobě pozoruju. Já pozoruju ty věci na sobě, že čím víc si tu hlavu čistím, a vůbec nechci tady před váma hrát na co, abyste viděli Kalinu jako nějakého dokonalého borce, který všechno ví, všude byl, všechno, nic. Já jsem si tím prostě vším musel projít. To, co vám teď říkám, je pravda z mýho vlastního života, že začínám postupně. Tady už jsem byl na těch lukrativních postech, ale oni nebyli prostě v mých talentových složkách, takže tyto příležitosti, že jo, pracovat tam, kde se ty prachy valej, kde jsou sami, rostou na stromech. Ha! A jenom je člověk může hezky strhat do své vlastní peněženky. Ale toto neuvidím nikdy, pokud nevykořením minulost ze své vlastní hlavy. Takže já vám přeju, abyste se do toho pustili hned dneska. Pusťte se do toho, abyste si prozkoumali svoji finanční minulost. Abyste našli svoje emoční programy, které vám blokují přísun peněz do vaší peněženky. To je první krok. A ten druhý krok je otázka množení těch peněz. Já jenom předešlu. Znamená to zde získat určité dovednosti, které vám pomůžou v této oblasti správně manažovat sebe, lidi a nabité peníze. Ale o tom někdy příště. Takže já vám držím palce, abyste svoji minulost dokázali hodně rychle vyndat z vaší hlavy pomocí emočních programů, vymazat, smáznout, zlikvidovat a začít bohatnout. Co vy na to? Dobrý výhled, ne? Takže držím vám palce a zatím se mějte báječně u dalšího videa. Naschledanou.